No, pero eso no acaba. No, dobrý, no. Už to je normálně to mluví. Na mě už teďka už tak. Počkej, jo, pořádně. Já mám pořádně. To je poslouchá Radio 1. Poslouchá, nevím. A poslouchá Radio 1, všechno, všechno, vatka, vatka. Tady na mesta. Tady na, sedni. Sedni se. Tak nic, jo, to je dobře. Pořádně, zálečně. Byl to tam na Rio 1 a všechny odpala. Tak nic. Vypadaj. Byl to tam na Rio 1 a všechny odpala. Tak nic, byli na pasen. Pasen, tam nic odpali. To dědeček, dej mi to také. Děda dělá pasen. No, jde, dědeček. Máš to. Pořádně. Má fajta. To drží strašně krásce. Pořádně to se nadechni celý a pak něco říkej nějakou větu, třeba bude rázka. Nám přečkával studánku, kdo nejlepší, ale... ale to těžko zkuste. Nám přečkával studánku, už tam nic není. Nám přečkával studánku, vůbec tam nic není.